Milan Kundera Směšné lásky. Děj se odehrává v době socialismu v Československu. Jde o sedm milostných povídek. Hlavními motivy díla jsou žert, láska, erotika, iluze a zrada, křivda a odpuštění, hry a masky. Život brán jako komedie. Hlavními hrdiny jeho povídek bývají intelektuálové, muži, Ženy jsou většinou slabé a lehce manipulovatelné vždy jde o mladé lidi nebo páry kolem 30 let. Tématem jsou anekdoty, které přicházejí až do ironie. Zdánlivě drobné výmysly a lži, které mají v důsledku fatální dopad i na osoby, které do nich byly nevědomky vtaženy. V povídkách se odráží i totalitní společnost, hlavní roli hraje erotika. Tam by měl být člověk svobodný a o to jde. Zdání může klamat. Mluvíme o době, ve které se člověk přetvařuje. Láska má v díle navrh před politikou všeho druhu. Kundera je od roku 1975 v Paříži. O čtyři roky později byl zbaven československého občanství a roku 1981 získal občanství francouzské. Jeho díla vycházela v zahraničí v exilových nakladatelství například manželů Zdeny Salivarové a Josefa Škvoreckého. V období normalizace bylo jeho dosavadní dílo vyřazeno z oficiální literatury a Milan Kundera, ale i tisíce dalších byli zbaveni svých profesí. Dohnání k emigracím byli vyřazeni z veřejného intelektuálního života. Milan Kundera je nejpřekládanějším českým autorem ve světě a v roce 2019 mu bylo navráceno české občanství. Získal řadu ocenění. V polovině 90. let mu Václav Havel udělil medaily za zásluhy a ve Francii získal cenu Akademie za celoživotní dílo. Ta bývá většinou udělena autorům až po jejich smrti. Vznikly i filmové adaptace, například Nikdo se nebude smát a Já truchlivý Bůh. A na závěr citát z knihy. Můžu mu být všemi ženami.